určitě i pro nás je dlouhodobou prioritou, jakým způsobem se bude vyvíjet letiště. Uvítali jsme teďka, že byla jednak zpracována ta studie, která zatím z toho, co jsme měli možnost vidět na té prezentaci, má hlavu a patu. Takže určitě budeme podporovat rozvoj v souladu s touto studií. Uvítali jsme také možnost podívat se do areálu letiště, takže určitě budeme podporovat to, aby to bylo využito pro letecké firmy nebo průmysl a další aktivity související s touto problematikou. Samozřejmě určitě je tam spousta místa i pro další využití. Myslíme si, že do budoucna by bylo lepší právě, aby tam byl soustředěný průmysl, různé takové věci, které se jinde staví na zelené louce, tak myslíme si, že tady Hradec má jedinečnou příležitost využít plochu toho letiště a postupně by tyto aktivity měly nahradit takové věci, jako jsou ty kompostárny a podobně. To si myslíme, že není úplně ideální využití. Co se týče těch podmínek, tak důležitý jsou pro nás jednak dopravní napojení, čili to si myslíme, že bude potřeba řešit, protože přece jen pro nějakou větší dopravu tam není uspůsoben ten dopravní systém k letišti. No a druhá věc, taková drobnost spíš, ale určitě bychom rádi prosadili, aby byly zachovány ty takové ty hlavní budovy, které jsou od architekta Reichla, které jsou tam v té, ta čelní hrana, vlastně ten vstupní prostor, ty bývalé kasárny, tak to je docela taková významná stavba významného architekta, takže to budeme chtít, aby tento fragment zůstal zachován. Tak rozhodně můžu říct, že jsme rádi, že je na stole konečně po dlouhé době studie areálu letiště i jeho okolí, která nám chyběla při rozhodování o různých možných prodejích nebo směnách nebo pozemků nebo využití těch stávajících budov a podobně. Takže vnímám takový přelom teďka, že budeme mít po dopracování určitých variant možnost se vyjádřit k celkové koncepci a vizi letiště a celé té lokality do budoucna. Je tam zachován jak prostor pro případný další rozvoj letiště, třeba až za několik generací, tak je tam zachován i prostor pro konání festivalů a různých početných akcí. A dále jsou tam vymezené plochy pro výrobu spojenou s letectvím a případné další možné podnikání. A je tam samozřejmě již zmíněna teda severní tangenta a vůbec naznačená i vůbec infrastruktura toho prostoru. Takže já jsem za to ráda, že nyní máme konečně materiál, na základě kterého můžeme pak daleko lépe rozhodovat s péčí dobrého hospodáře, že i s ohledem na vlastnictví pozemku a tak dále. Tak já jsem velmi rád, že s největší pravděpodobností se podaří vyřešit ty restituční spory, které tam byly. Ukázalo se, že město tam má naprostou pozemkovou převahu, což je první krok k tomu, aby se ty věci řešily dál. Dlouho letiště bylo zablokované tím záměrem integrovaného záchranného systému. Mnoho let jsme čekali, až jeden ministr rozhodnutím ruky celý záměr zrušil, což nám dlouhodobě blokovalo možnost využití těch pozemků. Teď se nabízí je využít. Máme to rozdělené do několika zón k využití pro letectví, k využití pro případně jinou výrobu a další část letiště pro věci, které jsou spojené třeba s bydlením a s dalšími aktivitami. Nic nám teď nebrání v tom, abychom začali konat, jenom je potřeba si uvědomit, co bude nejlépe pro tu kterou činnost. A na tom teď pracuje odbor hlavního architekta. Byl výjezd i zastupitelů na letiště, kde se mohli seznámit s těmi záměry, kde se to mohli přímo ošát na místě. Myslím, že to byla velmi dobrá akce minulý pátek. A to, jak se bude dál rozvíjet letiště, záleží samozřejmě na tom, abychom my připravili případným investorům dobré podmínky, abychom nebránili v odkupu pozemku nebo právu staveb, abychom tam rozvinuli určitou výrobu, o kterou je velký zájem. A bohužel díky našim předchůdcům a vedení města nemáme v Hradci Králové žádnou průmyslovou zónu. Toto je v podstatě jediná rozvojová lokalita, kterou můžeme pro tyto účely použít. Tak co se týká letiště, respektive leteckých služeb Hradec Králové, tak tam samozřejmě vnímáme to navýšení leteckého provozu, chceme, aby se to letiště rozvíjelo. Na druhou stranu vnímáme i tu iniciativu občanů, kteří samozřejmě žádají to snížení, řekněme, toho leteckého pohybu. Já to naprosto chápu, jsme s nimi v kontaktu, myslím si, že ty řešení již máme, pracujeme na nich a věřím, že ty občani z toho budou
doufám, že i nadšení. Takže tam nějaké možnosti máme. Co se týče samozřejmě toho celého areálu, tak ty změny, které se tam udály, doufáme, že budou k lepšímu. Doufáme, že ty festivaly, které se tam konaly, se budou konat i nadále, samozřejmě s určitými korekcemi v rámci těch problémů, které tam nastaly. Takže my jsme určitě pro to, aby se ten areál rozvíjel, těch budov tam je samozřejmě spoustu. Chceme tam zapojit více i firem, podobně jako je v objektu technologického centra a podobně. Takže určitě ten prostor pro ten rozvoj tam je a my ho určitě kvitujeme. Mohu potvrdit, že náš klub se zabýval celou tou otázkou jako přístupu města k letišti. Byli jsme účastni i exkurze, kterou pořádalo město po jednotlivých organizacích, které už tam dneska působí. Určitě budeme podporovat rozvoj zóny letiště, ale vyjádřili jsme vážné výhrady k absenci inženýrských sítí a dopravního napojení, protože tyto skutečnosti mohou stát město veliké peníze, které v současné době nemá. Proto budeme požadovat po městu, aby s přímými účastníky výstavby v této zóně zároveň jednali o participaci na nákladech na vybudování těchto sítí a komunikací. Město Hradec Králové zadalo zpracování studie, která bude řešit pojetí letiště do budoucna. Tato studie nás bude informovat a informuje o tom, jakým způsobem využijeme letiště především v neletové části k rozvoji podnikání. Chceme koncipovat letišti rozvoj podnikání především související s leteckým průmyslem, to znamená výrobu či rekonstrukci letadel či leteckých součástí. Jsou tam ultralety a tak dále. Ta letová část se v každém případě nemění, dále bude sloužit letišti a je třeba zmínit, že veškeré tyto věci navazují na územně plánovací dokumentace, na stávající územní plán, na nový územní plán a na změnu územního plánu 164/1. Velmi důležité je rovněž zmínit napojení na severní tangentu a Věkošskou letištní radiálu. Tak areál letiště od té doby, co odešla armáda, je víceméně nevyužíván. Jsou tu dílčí věci, které se tam dají spolupořádat. Hlavní chybou bylo odejití armády z města Hradec Králové. To si myslím, že dneska už každý ví, že to byla tehdy velká chyba, plná emocí. A zůstala nám obrovská zanedbaná plocha, kromě snad té vzletové dráhy, která zase naopak je jedna z nejkvalitnějších v republice. Je tam letový provoz, naštěstí, schengenské letiště vnitrostátní, mohl by tam být průmysl, který souvisí přímo s letectvím, ten už tam taky je. A pak je tam řada dalších budov, které jsou buď více nebo méně v horším stavu, než ve skutečnosti by mohly být. S tím se musí něco dělat, protože dnes už hrozí zřícením. Také pokud vím dobře, tak v jedné ze staveb už cvičí pouze policie nácviky na přepadení lupičů. Každopádně ta plocha by zasloužila ze strany zastupitelstva poněkud rychlejší postup. Já sám jsem zažil už několik studií, možná za miliony korun, které se nikdy nerealizovaly, protože každá politická garnitura má na to jiný názor a buď je vzletnější, anebo méně vzletná, ale prakticky nejsme schopni do této doby se dohodnout, co by tam mohlo být. Byli jsme na letišti opět, už asi po 175. během krátké doby. Naštěstí, kromě tedy toho, že letiště funguje, kromě toho, že tam funguje drobný průmysl, který je spojen s letectvím, vyrábějí se tam ultralighty, tak jsme byli svědkem toho, že tady vznikla ojedinělá dráha S-Drive pro, nechci říct pouze výmaz bodu, ale pro učení se, jak správně ovládat vozidlo. To si myslím, že je velká atraktivita pro Hradec Králové. No a samozřejmě ty hangáry a ostatní čekají nejen na festivaly, které tam jsou, kde jinde by měly být než tam, ale i na ostatní využití, ale k tomu asi bude ještě dlouhá doba. Tak vnímáme to, že je potřeba, aby to letiště se rozvíjelo. Byla nám představena vize rozvoje letiště. Je to velice zajímavé, měla by tam vzniknout průmyslová zóna navázaná na letiště, to znamená spojené s leteckým provozem, nebo které díly se budou převážet
skladovací prostory, co se bude převážet letadly někam přelétávat. Navíc je ta studie rozdělena do několika bloků. Je to rozdělený severní tangentou, je to všechno navázané na severní tangentu, takže až bude severní tangenta, tak se může rozvíjet potom ta průmyslová zóna, i když by to neměla být průmyslová zóna jako taková, do strany ulice směrem na Předměřice by to měl být jakoby bulvár, tam by měly být krásné štíty, je to takhle vyprojektovaný, vymyšlený. A pak by to mělo být do sektoru obdélníku, kde by tam měl být ty jednotliví podnikatele, subjekty, které tam budou provozovat svoji živnost. Ne všichni jsme se zúčastnili tyhle ty ukázky, ty vize, studie, ale když jsme se o tom bavili na klubu, tak je podpora pro tuto vizi.